Máme zde další hodinu fyziky, o čem si dnes povíme. Nebudeme jíst sýr, ale podívejte se, jak je ten sýr v takovým speciálním obalu, který obepíná ten sýr dokola. No a o tom my si něco povíme, to se totiž jmenuje vákuum. Celou kapitolu o přetlaku, podtlaku a váku začneme opakováním atmosférického tlaku, že je to tlak vzduchu na zemský povrch, značí se PA, pressure atmosphere, a jednotkou je Pascal. S rostoucí nadmořskou výškou klesá a měří se barometry. Ještě jsme si uvedli, že máme nějakou hodnotu normálního atmosférického tlaku při mořské hladině, a to je 101 325 paskalů, a pro naše výpočty budeme používat 100 000 paskalů. A nyní už můžeme jít k tomu, co je to podtlak. Už z toho názvu podtlak slyšíme, že je to něco pod tlakem, něco nižšího, to znamená opravdu je to tlak vzduchu menší, než je průměrný atmosférický tlak. Tímto pojmem budeme označovat podtlak. Takým typickým příkladem, který asi doma moc rádi nemáte, je vysavač. To znamená, vysavač díky podtlaku nasává právě zde nečistoty z podlah. A jenom pro představu, je zde zhruba poloviční atmosférický tlak, to znamená 50 000 paskalů. Dalším příkladem můžou být zavařeniny. Určitě se vám stalo, že jste otvírali zavařeninu a tak to víčko, když jste pootočili, tak luplo, tak právě pod tím víčkem, tady v tom prostoru mezi tou zavařeninou a tím víčkem, je podtlak. Je tam menší tlak vzduchu, aby se ta zavařenina nekazila. Tak, hustilka, tady bychom tuto hustilku mohli uvést do jak podtlaku, tak přetlaku. Je zde určitý píst, který jakýmsi způsobem tlačí vzduch do pneumatiky, ale v okamžiku, kdy ten vzduch potřebuje z okolí dostat dovnitř do té hustilky, do toho pístu, tak se to nasává pod tlakem. Tak, to je to přetlak. Přetlak asi z toho názvu již vidíme, bude to přes přetlak, znamená tlak větší než je tlak vzduchu, to znamená jakýkoliv tlak větší než je tlak 100 000 paskalů. Možná doma jste viděli, že když se vaří maso, aby se nevařilo dlouho, tak se použije tlakový hrnec, kde je taky ventil, který v okamžiku, kdy ten tlak uvnitř toho hrnce překročí určitou hranici, tak upustí páru. Druhým příkladem je například jízdní kolo. Zde v těch pneumatikách máte vzduch, který je pod větším tlakem, než je 100 000 paskalů, a mohla by být i ta hustilka, kterou dostaneme ten vzduch do té pneumatiky. Stejně tak jakýkoliv míč, v míči je tlak větší než je tlak atmosférický, takže je zde přetlak. Co je to vákuum? Vákuum, nebo také česky vzduchoprázdno, je prostor, kde je téměř nulový tlak. Samozřejmě vákuum je pojem trošku složitější, může být to vákuum různých stupňů, až nějaké opravdu od lehkého až po těžké vákuum, kde téměř nejsou žádné částice. My zatím nebudeme rozlišovat tady ten pojem a uvědeme si, že je to teda prostor, kde není žádný tlak. Příkladem může být, samozřejmě souvisí to i s tím, že zde nejsou částice. To znamená, pokud půjdeme z naší atmosféry Země do vesmíru, tak v těchto místech už všude se nachází vzduchoprázdno, to znamená vákuum. Možná jste si všimli, ať už doma nebo v obchodě, že určité potraviny se vyrábí v takových obalech, které těsně přilnou k těm k potravinám, ať už jsou to teda tady ty arašídy, ať jsou to tady ty olivy, nebo to můžou být sýry, maso a tak dál, tak to jsou takzvané vakuované potraviny. Je to z důvodu, že když takto zavakujete potraviny, tak zde není vzduch, nejsou zde bakterie ani viry a ty potraviny se vám nekazí, jinými slovy dlouho vydrží. Vákuem experimentovali vědci už dříve a my tady máme jeden takový experiment, který se nazývá Magdeburské polokoule, což jsou dvě polokoule, které když k sobě pouze přitlačíme,
a vysajeme vzduch z toho prostoru, který je mezi nimi, tak ty polokoule budou u sebe držet jednak díky teda vnějšímu atmosférickému tlaku, jednak díky tomu, že uvnitř je teda to vákuum. To znamená, podívejte se, že ty dvě koule udrží i 5 kg, oni by udrželi dokonce i celého člověka, kdyby se pověsil na ty dvě koule, dokonce by vydrželi i víc. A to právě bylo provedeno v tom pokuse Otto von Guericka v roce 1654, který zapřáhl 15 párů koní na dvě polokoule, které měly průměr zhruba 50 cm. Takže tady vidíte ty páry koní. A i tak ty polokoule ty koně neroztrhly. Na počest tady tomuto pokusu byl v roce 2002 v Magdeburku postaven takovýto pomník, kde vidíte opravdu ty koně a vidíte zde ty magdeburské polokoule. Tak můžeme připomenout, to znamená přetlak je tlak větší než atmosférický tlak, podtlak je tlak menší než atmosférický tlak a vákuum je prostor, kde je téměř nulový atmosférický tlak. To by bylo vše, ještě zdroje, já se s vámi rozloučím odkazem na celý kanál, nezapomeňte, že můžete i odebírat moje videa a těším se na vás u dalšího videa. Naschledanou.